Proč jsi se rozhodl, že budeš tolik času trávit v Ostrově zrovna? No, za prvé je tady nádherně. Jo, je tady nádherně. A já jsem jezdil za tím lezením. Samozřejmě ty první leta. No a teď 4 roky sice už nelezu, ale tamhle sedí a obědvá šéf tady toho. A on mě tady nechal jednu místnostku. Takže já tady vlastně díky jemu víceméně můžu bydlet. To je vynikající člověk, neskutečně dobrý. Zároveň s Yosemite úplně nejdůležitější slacklineová a highlineová kalita na světě. Ostrov. Tady ten projekt toho mástra, já jsem měl v hlavě už taky nějakou dobu. Úplně mimo jakoby přemýšlení. Já jsem se k tomu přiblížil, a já jsem mi udělal blbě, tady bych fakt nechtěl být. Jako to, že se to povedlo napnout a přejít, byl jako ohromný úspěch, my jsme z toho měli hroznou radost. Jo, náš úkol byl prostě to přivést na svět. Jo. To jsem takový jako bitka, boj. Prolezeš tím koutem, tam dolezeš na takovou polici. Už jdeme líst a udělat kotvení. Můžete se dát pivko. Jsi nervózní? Myslím, že to nepřejdu, takže mi to jedno. Dostat se na vrchol nemusí znamenat bejt v cíli. Dostat se na level neznamená tomu dát chvíli. Často musíš zabrat a bejt ostrý jako chili. Překonávat limity je fakt skvělej feeling. Je to nápad, cesta, motivace a stres. Nepřestat a dostat se přes co chceš. Taky challenge, progres, fokus, výkon a head. Se sebou i proti sobě a ostatní jsou kec. Mohli bychom říct, kde jsme dneska? Kde jsme, Píďo? Jsme v Ostrově, což je takový ostrov bez signálu na hranici Čech a Německa. A jsou tady hrozně dobrý skály a moc příjemný kemp. A co jdeme dělat? Jdeme napínat Highlinu Mastery of the Universe. Yes, svýho času světový rekord. Tady to je ten kořenáč. To je ostrov, co si budeme povídat, jako jo. To je prostě, to je kolébka highliningu jakoby toho českého. Jo. Kolik lidí tam má první highlinu přejitou. Ostrov pro nás byl skvělý tím, kolik highline tam jde napnout na víceméně jako malým prostoru. Jednoduše tahaný liny, strom většinou, nebo někdy ne, ale hodně jsou to údolíčka, že jo, nějaký, žádná velká expozice a blízkost i Němců, že jo, i Němci tam jezdili. Myslím si, z mýho pohledu je to, že se tam dají snadno napínat liny s přírodním kotvením, protože tvar těch skal tam dělá takový ty police a je jednoduchý tam obhodit nějaký spencet a napnout jako na přírodno, bez vrtání, jako spoustu highline. A vzhledem k tomu, že v Čechách je tradice lezení, že se moc nevrtá a tím pádem ani jako představa, že by jsme přišli a řekli, my tady navrtáme do pískovce highlineu, jako navrtáme bodháky, no, tak
to by nikdo nedovolil, že jo, v tu dobu. Tím koutem, tam dolezeš na takovou polici, na té polici je slaňák nebo kruh a potom třeba 3 metry z páru jsi na vršku Kořenáče. Jaký teď bude průběh, co bude dělat Mišo s Adamem a co budeme dělat my? Tak prvně se obě party dostaneme nahoru na věž. Každá strana má svoje věci na kotvení a my máme lajnu, pokud vím. Takže pak budeme muset přetáhnout repku z jejich strany k nám a pošleme jim po té repce vlastně lajnu. No tak teď polezeme vlastně obě party na ty věže těma v podstatě nejlehčíma cestama, protože tam potřebujeme být rychle. Tahání lajny zabírá hodně času a taky tam musíme vytáhnout ten materiál, takže kdybychom to lezli nějakou komplikovanější cestou, tak bude i obtížný to vůbec nahoru dostat. Jo, nedej bože, kdybychom měli třeba štandovat v té cestě. Ale zítra máme v plánu si vyjíst nějaké hezké cesty na ty věže, protože samozřejmě lezení nás moc baví, ale teď si ho nemůžeme tak užít, když taháme ty lajny samozřejmě. No, už jdeme líst a udělat kotvení. Tak ostrov v tu dobu, kdy jsme tam jezdili jako na nejnavštěvovanější highlineové místo v České republice, si myslím, tak byl významný jako celoevropský. Jezdili tam Poláci, Němci, dělali jsme tam highline meetingy, high classy, setkávali jsme se tam prostě se špičkou evropskou v tu dobu a i to, že třeba Master, jo, přišel jako Jerry, který je amík a v tu dobu byl jako v Čechách, tak mělo velký význam, že to byla jako slacklineová lokalita zároveň s Yosemitama úplně nejdůležitější slacklineová a highlineová lokalita na světě. Ostrov. Je to tak, no. Tak obecně se na písku kotví za obhozy, to znamená, vezmeme takhle spoustu spencetů, když je máme krátký, což máme, protože jich potřebujeme strašně moc, tak je takhle spojíme vlastně za jako lišťák a třeba tady potřeba asi 10 metrů, obhodíme tu věž, pak dáme bandáže tam, kam je to potřeba a tím je vlastně to kotvení udělané. Tady ta věž má výhodu, že se tady dá všude chodit, takže my si to můžeme hezky připravit a pak dát bandáže tam, kam to bude potřeba. Někde to takhle nejde, tak samozřejmě je potřeba si ty bandáže tam dát předtím, než tam ten spencet dám, jinak by to bylo hrozně náročný to tam dávat. Tady ten projekt toho Mastera, já jsem měl v hlavě už taky nějakou dobu. A my jsme tam přijeli z Lublinu, kde Jerry prostě přiletěl, že jo, do Lublinu na festiák highlineový. A pak měl asi týden, kdy ještě tady mohl zůstat v Evropě. Takže my, jako Somewhere Else Land, to znamená Jordan, Janek, Fate a já, jsme vzali Jerryho, jeli jsme do ostrova a já jsem řekl, hele, mám tady tu lineu jako projekt. A tam v té době nikdo nebyl, jakože jsme tam byli jenom tým, napli jsme to, Jerry to pak přešel a byl to vlastně nějakou dobu asi světový rekord. Úplně mimo jakoby přemýšlení. Ta 100, já když jsem to viděl, já jsem se k tomu přiblížil, že ono to vlastně vede kousek od toho masivu, tak jsem si vylez na tu skalku vedle. To je vlastně kousek od toho. A já jsem mi udělal blbě z toho. Tady bych fakt nechtěl být. Jako jo, to bylo mimo. Jo, náš úkol byl prostě to přivést na svět. Jo. A potom, ať se děje, jo, ať si to jde svým životem, protože na to už jsme neměli. Jako to, že se to povedlo napnout a přejít potom, byl jako ohromný úspěch. My jsme z toho měli hroznou radost. Já jsem v nějakým nejlepším pokusu došel někam za půlku, což byl jeden z mých nejlepších zážitků na lajně, jako si pamatuju. Že jsem měl fakt super flow, prostě šel jsem tak jako bitka, boj. Někde za půlkou jsem hodil brutální odsetku, fakt jako mega. A pak Jeremy říkal, že tohle
tenhle můj pokus ho hrozně inspiroval právě, protože to pak přešel. Ale pro mě osobně tenhle třeba zážitek tady z toho vejletu, to pro mě bylo právě takový top týmí kariéry a ne kvůli tomu, že bych nějak na tom byl nejlíp, ale celkově ty lidi, co tam byli, tak to byli jako v té době extrémně dobrý lineři a hrozně dobrý kamarádi. Že? Takže jako ten zážitek z téhle liney je pro mě hodně jako důležité. Jsem projít. Projdi za ruky. Tak to stojí. Ještě nemáš přešlo, ne, Mišo? Jo. Jsi nervózní? Myslím, že to nepřejdu, takže mi to jedno. Já. Dobře, Mišo! Jsem 12. Dokonce jsem o tom čet, že tady je jedna z nejdelších těch line, jo, takže má to jako velkou cenu pro ty, který ten slackline dělají. To byl světový rekord jednou tady totiž. No. Světový rekord. A sem jezdili i Poláci a z Ameriky lidi, No. aby si tady přešli jako nejdelší line. A You're such a fragile thing. To bude cibulka, chlíva, omeleta na vajíčka. Jaký je dnešní plán? Natáhnout Mastra verzi 2. Ale pak 10 hodin dorazilo. To je paralelní lajna s lajnou, co jsme natáhli, jenom o kousek vedle. Don't worry about the cold just yet. The trees haven't started to shed. Just feel the summer sun as it warms our bed. I'm lying, and I'm lying. Já jsem tam pak udělal vlastně ten první festiák, nebo první highlineový festiák, ten High Class Session, což bylo v Himlu. Pak to převzal Píto, že jo, organizaci na čarotky a jezdilo tam svýho času docela jako kvanta lidí z celého světa de facto. To udělala událost na Facebooku, pozvali jsme Němce, Poláky a další lidi, kteří jezdili na jiné festivaly, ať už po Čechách, tak po Evropě. A vždycky jsme se tam sešli a užili si parádní víkend na čáry v Ostrově. No a proč se tenhle festival přestal dělat? Festival se přestal dělat po jednom ročníku, kdy už mě to jako přeteklo trošku přes hlavu.
v tom, co jsem viděl, jak se to tam děje, jak ty lidi přistupují k přírodě, ke skalám, k mokrému písku, k odnášení svých odpadků, pouštění hudby ve skalách. V mý hlavě bylo to, že si ostrova vážím natolik, že nechci, aby se tam tohle dělo. Takže i když jsme třeba si někdy jako řekli, že tam jedem znova, tak už jsem to nikdy nedělal jako meeting, kde bych napínal highliny pro lidi, kteří si toho nejsou schopní vážit, té přírody. A nevím, to jako se vším, jo. Že když prostě bude moc běžců, víš co, na kopci, tak to tam taky jako rozšlapou, jo, a ta příroda si s tím nějak poradí, ale prostě já třeba nejsem moc fanoušek z těch jako hromadných akcí, kde právě pak zůstane nějaká spoušť, ale zároveň si myslím, že jako když člověk má trošku, já nevím, používá zdravý rozum a chová se ohleduplně, tak třeba ten ostrov si myslím, že je jako krásné místo na lajny, krásné místo na lezení, jo, a jako chápu to, že Píto prostě nechtěl v tom pokračovat v těch festiákách a myslím si, že to je dobře. Já to jako sdílím ten názor, že prostě byla nějaká éra, jako kdy byl hrozný boom, jo, a všechny nás to bavilo, ale jako souhlasím s tím, že když prostě bude jako malá skupinka lidí v ostrově napínat si lajny, tak nikdo nepozná, že tam byli. Jako. Ostrov je rozhodně jedno z nejhezčích míst, kam se rád na highliny vracím. A v tu dobu to bylo tak, že jsme tam jezdili hrozně často. Mám jako několik dalších míst, které jsou super na highliny, ale ten ostrov je pro mě velká srdcovka v tom, jaký je to místo, jakou to má atmosféru, ať už jde o kemp pod Císařem, ať už jde o ty skály, o to údolíčko. Projel jsem jako spoustu míst po světě, který mají samozřejmě, co se expozice, vejšky a okolí týče, tak jsou jako nepřekonatelný. Nicméně ostrov je nepřekonatelný v tom, co to ve mně jako historicky zanechalo, co jsem tam prožil, prochodil a myslím si, že ještě prochodím. S tím, že to máme víceméně za rohem a pořád to má to kouzlo. Potom ještě bylo dobrý, když jsme tam byli, já nevím, o 2 roky později a byl tam s náma Danny, který už byl jako vycházející hvězda. Se to napínalo, já už jsem u toho ani jako nebyl, nebo ne u toho napínání, nebo možná jo, ale vím, že večer byla nějaká party upína, že jo, v hospodě. Jsme tam spali na půdě a Danny úplně turbomyš ráno hned. Tak co, jdeme chodit. A já jsem tam ležel a říkám, ty vole, nech mě bejt, mám kocovi. A tak jsme šli nahoru a on to přišel na onsite prostě, že, tuhle line. A Janek tam byl podle mě taky a ten říkal, no tak to není možný tohle prostě. A Danny jako v pohodě, onsite master, že jo. A my jsme věděli v tu chvíli, že on je prostě úplně jako jinde, že jo. A bylo hrozně dobrý u toho být. I u těch jako obou vlastně těch přechodů a uvědomit si, že my už prostě končíme. Tak jsme ve Skaláčku v Českém ráji a jdeme tahat lajnu. Tápla podmokly. Jako jo, to bylo možná vlhký snění, ale... Nesmyslný běhat po skaláku a hledat 100-metrový lajny, protože by nikdo nepřišel. Jdu krvavou spáru. Když jsem to lezl na druhým a připadalo mi to dost hrozný. Jo, tahle lajna pro mě byla jako hodně význačná. Na ní jsem poprvé zažila takový jako změněný stav vědomí.
pískovcový liny připraví na tahání horských lajn. Kolik tomu Mišo dodal? No mě moc tyhle liny nepřipravou na horské liny. Což ty do prdele. Že ty budeš dneska na tu lajnu? More, už to zapadlo, spěcháme, není čas na zbýt. Budu muset přehodnotit tým, no. Jako v průběhu dne to 3krát všichni vzdali. Say hello to my slack life concept and let me introduce you to my feeling good mindset. Got your hands up in the air, I see you smiling. I'd love to welcome you to the California styling, and you feel the tension rising. Got you off the ground, you're gliding, to an inch away from flying. Now, well, why you running, hiding? Yes, you got to be fearless, so use your mind to conquer it. I need my slack life fix, so come take a hit of this. So yes, you're gonna feel it in the trees of Captain Cliffs. A slack life is my love, I'd like to welcome you to it. Yes, you'll feel it, you'll feel it, you'll feel it, you'll feel it, yes, you'll feel it, you'll feel it, you'll feel it, you'll feel it. A to jsem les solo, jo, a ono lezeš solo a najednou, ten si říkal kurník, ten chyt, který je nějak blížší. Jo, to se ti zdá, jo, ale to se ti zdá v tom pádu. Jak je to dlouho a kolik ti bylo let? No, jo, to je, no ono už to pár let je. Jo, já mám dojem, že už je to nějakých 8 let. Já mám půlku 80. Tak to je o to míň. Krása, 70. Něco po 70, že jo. Hned jako zlomená ruka a nějaký špatný žebra. To.